Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 21, 74, 47, 15, 29, 80, 33, 31, 46, 52, 12, 55, 65, 14, 67, 20, 1, 76, 40, a číslo 2. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 6, 8, 2, 7 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.